Ahoj, Broňa, Skyrim. Pokračujeme dál. Další. Stone. Bran Wakes Fast. Ten je. Tady máte Mortol. Kolem něho vede řeka, tady se rozdvojuje, jakoby. Dolů. Tady je další nějaká odbočka. Zhruba tady. Možná nejbližší je to tam z Mortolu, ale já tam půjdu z Whiterun Stables a poobjevuju spoustu dalších věcí, které se mě budou potom i hodit. Já jsem se chtěl podívat, kolik mám peněz, jestli můžu po případě postoupit na další level. Se zdrhnout tady tomu obrovi. Jak jsem na tom? 8000? Ne, tak postoupit můžem, trénovat ne. Je ráno, krásný. White River Watch. Nebo se pletu, já už jsem i zapomněl, jak se tohle jmenuje. Ale ještě neobjevíme, se neukázalo, že bychom to objevili, protože to je potom součástí vlastně hlavního questu. Dojít sem z Irileth a zabít draka. Tady jsi. Tebe jsem vlastně nějak ještě neobjevil, tak tebe taky objevím. To mám všechno. No, no, there's no one here. Ten kemp s obrama, s mamutama, ten je kousek odsud, ten ani teď objevovat nebudu, stejně bych neměl nejmenší šanci samozřejmě. Ani náhodou. Si kdo zas? Ty si zač a proč po mně jdeš? Sobě trpasličí oblečení, to by mohlo být lepší, než mám já. Kolik já mám?
Armor teďka. Mám na sobě všechno steel a mám 111. Mám 106 jenom. Ha! Ty dvorven bylo horší. 24. 25. 18. 17. 47. Plate armor je asi lepší, no. 114, necháme si to takhle. Ještě nemám samozřejmě luk na lapání duší, takže zabíjet tady ty. I když mohl bych, jsem mohl. Nemám na lapání duší jenom tu, jenom sekiru. Ale mohl jsem kvůli kůži. Tak příště. Tohle je pro questík s Companions. Tak a tady je ten super Uber. Tak pojď, tak pojď. Tady je master. Last bow. Ne, jsem nechtěl. A jedno teďka. Tohle jsem chtěl a tebe si dám. Já samozřejmě používat potom moc nebudu z dlouhodobého hlediska, protože to je lehké. Patří do lehký výzbroje, nikoli do těžký, ale teď je silnější než mám, než ten, který mám, tak co by ne. Greenspring Hollow, já to jenom objevím, nebudu se tam teď dobíjet, tam bude nějaká bestie typu medvěd nebo něco podobného.
teď nebudem rozhodně dráždit. Ale vás si kurva podat můžu. Vzal jsem si archery výbavu, tak to dopadlo takhle, ale... Mami. Co ty, můžu tě sundat s archery výbavou? Když zkusím třeba tohle archer. Shrouded cowl. Jo. Nechám si archery výbavu. Skoro tam. Ně. Už jsme skoro tady. Budeš hostile, viď? Uložíme pro jistotu. Jap. Tu rozhodně nejsi jako kámoš. Yeah. Whatever. No, riskneme to. Musíme to tady projít ještě venku, já se pak jenom na rychlovku vrátím domů vyložit. Ale jen tak jako opravdu na rychlovku. Tu ještě někdo. Už je po tobě. Ups. Rychlovku domů.
furt tady je. A nemám nejmenší šanci. Ani pidi. Gauntlets a helmet chci vlastně. Že jsem nějaký těžkej, těžší než jsem byl. No dost těžší. Řešit. Zkusím si nechat archery výbavu. Vyrazíme.